Ahoj, já jsem Veronika a vítám vás u dalšího dílu podcastu Nejen o pletení. Tak co, jak se máte o prázdninách nebo o dovolených? Co děláte? Kde jste byli? Co se stalo? Co jste upletli? Tak teď se podíváme, co mám já novýho. A ještě předtím, než se pustíme do všelijakého pletení a šití a předení a kdo ví čeho ještě všeho, tak jsem vám chtěla říct, obvykle to říkám až na konci, ale ne všichni se dokokáte až do konce. Pod mým nikem je skupina zavedená a tam pomáhám holkám, co by chtěli v menších městech si najít svoje pletací kamarády offline. Tak vždycky, takže se tam podívejte, už je jich tam pár zavedených, některý jsou i na Slovensku a když tam není ve vašem blízkém okolí skupina, tak mi napište, buď tady pod video, nebo na Ravelli mi napište a já založím novou skupinu pro vaše město a okolí. A kdyby se někdo, takže prostě bude tam skupina pro vás zavedená, když někdo zase bude hledat další, tak tam může vidět právě tu skupinku, která je v jeho okolí a takhle se můžete dát dohromady, aniž byste o sobě věděli jinak. Takže to. Pak jsem vám chtěla poděkovat. Chtěla jsem vám poděkovat za všechny komentáře, kterými píšete k videím. Dělá mi to hroznou radost. Vždycky je to takový jako malý podpoření, nebo prostě ono to dá spoustu práce, aspoň tak, jak to mám já, spoustu práce vyrobit takovýhle video, protože jedna věc je to natočit, ale taky uklidit celou dílničku a potom já mám velkou práci se stříháním. Takže si myslím, že to video 15-minutový o těch ponožkách mi trvalo tak 20 hodin, což je 20 hodin minus pletení. Tak děkuju moc za to, že mě komentujete a že mě různě podporujete i na Ko-fi. I když koupíte na mým e-shopíku, tak to je vlastně podpora k tomu, abych mohla dělat dál ty věci, které mě, nebo které nás všechny baví. Děkuju moc. Jo a jinak vlastně ještě takový ty věci, že když dáte like tomu videu, tak se víc zobrazuje, protože je jasný, že se vám líbí pletení, tak se víc potom zobrazuje těm dalším pletařkám, který ho třeba ještě neviděli a právě o to víc já bych mohla něco složitějšího točit, po případě stříhat nebo tak. Děkuju moc. Tak a pustíme se do toho. Co mám na sobě? Mám na sobě Hey Sailor od Andreji Mori a je to v originálních barvách a mám ho teď poprvé na sobě, dala jsem si ho teda na tyhle ty šaty, takže mi koukají trošku rukávy a nevím, no ještě vám ukážu záda. No, záda vám asi neukážu. Tak já pak zkusím na paně vyfotit, jestli budu mít čas, abych vám sem dala obrázek. Je to pletený z Cotton Merino od Knitting for Olive. A musím říct, já jsem to dávala už na Instagramu. Jako je to jako krásná látka, co z toho, krásný jakoby materiál, co z toho vyjde. Jak je to tenký, tak fakt je to ňuňu na omak, jako fakt je to krásný. Já sama za sebe jsem si ho neudělala s takovým nadměrkem, jako má Andrea, já ani nevím, kolik tam doporučuje
tak já to nemám ráda. Já mám pocit, že v mý velikosti už je lepší, když ty nadměrky jako nejsou, když jsou ty nadměrky přidělaný k tělu. Takže jsem si to udělala víc na tělo, ale trochu mě teda tohle mě trochu vadí. A pak jsem si ještě tady jsou jenom 2 opakování a já jsem si přidala ještě jedno, protože já nějak mám radši, mně se zvětšily ruce. No, není to svalama úplně, i když teď tam nějaký svaly už jsou. Ale jako už je nechci ukazovat tak tolik, takže vlastně nevím, že kdybych neměla pod tím, což není teď pěkný, jo, ale kdybych pod tím neměla ty šaty, tak by mi asi tahle dílka taky vadila. Takže asi no jako takhle, nevím, jestli ho budu nosit, no, protože tohle to mě vadí asi víc. Já jako časem ty ruce vycvičím, že mi to tady tolik nebude vadit, jo, ale tohleto se nezmění. Nevím, uvidím. Teď, jak v tom budu chvilku, tak třeba to jako ono to neřeže, protože tam mám Italien, bind off, ale dotýká se to na té jamce. Takže no. Ale je to krásný materiál. A bylo to zábavné pletení. No a možná, že kdybych si to jako trošku hodila, mě to teď je přelepený na těch šatech. Kdybych si to trochu hodila jakože vím, že pak to, no nemám to vzadu takový odstátý. No. Takhle je to asi lepší. Tak uvidím, tak uvidím. Tak, takže to je dodělaný Hey Sailor. No a jo, já jsem pak ještě dodělala nějaký drobné věci. A nahodila jsem. Takže teďkon, co mám hotového? Spletení. Asi to nebude chronologicky tak, jak jsem to nahazovala, ale teď ještě přemýšlím, jak to udělat, aby to... Tak začneme tímhle. Já jsem... nevím, byl takovej hezký čas, jako takovej klid, že ve smyslu, že jsem měla dopletený tenhle ten svetřík a tak jako přemýšlela jsem si nad tím, co chci plést, jakoby do budoucna, abych byla líp vybavená na zimu nebo na podzim, a teď mě to napadlo, já si tohleto budu muset sundat, protože to jsem si právě proto vzala ty šaty. Tak počkejte, tak já se jdu slíknout. Tak jsem slečená. Koukám, že ty moje růžovo-červený šaty svítějí úplně rudě. Tak, no, tak nejsou tak rudý. Ale ještě, když jsem se slíkla, tak vám ukážu ten druhý díl, ono se to dá nosit v obou straně, s knoflíčkama, který teda úplně nevím, jestli
jsou ty nejlepší. Ale jsou takový, jaký jsou. Lepší jsem nesehnala, byla jsem v několika obchodech. Tak. Takže zpátky k tomu, co bylo takový klidný v období. Počkejte, já to někam musím dát. Takový klidný v období a já jsem trošku zase špekulovala něco na Ravelli, až jsem tam vyšpekulovala testovací skupinu. A tu jsem právě trošičku chtěla prohledat a tak jako naučit se v tom, jak s tím pracovat, jak to tam funguje a tak. Takže jsem tam vyšpekulovala testit první můj. No a souvisí to právě s tím, že jsem si myslela na ty podzimní věci, jak jako to nakombinovat s oblečením a podobně. A já jsem dostala od tchýně jsem dostala bělou klubíčku ke svátku. Dávám sem obrázek a já jsem si z toho myslela jako šálku upletenou. Už jsem měla i nějaký v Q od Chochy Locatelli a tak, která právě jako z toho bilumu už je někdo plet, takže to mi právě přišlo hezký. A zpátky k té skupině testovací, tak tam paní testovala šátek a když jsem ho viděla, tak jsem si říkala, to je přesně ono. Takže to je přesně ono. Cink, jo. Takže. A proto jsem si vzala tyhle ty šaty, aby to bylo vidět. Já jsem si ho teda ještě na sobě nemotala. Já jsem ho měla jenom na paně. Takže takhle. A já vám pak ještě ukážu, já jsem to neudělala hezky. No takhle je to nic, fuj, takhle to není vidět. Takže počkej, jak to dělá ta Andrea na tom videu. Takhle si to nějak hodí, že jo. No a já jsem právě chtěla, abych měla to tmavější. Takže to vám ještě všechno řeknu. Je to hezký? Počkej. Je to hezký takhle. Počkej. Je to hezký? Je to krásný. Hele. No tak počkej. No prostě. Je to úplně, já si to dám, takhle jsem to chtěla nějak pěkně nastylovat, ale měla jsem si to jako vyzkoušet to, nebo jak to udělat, nebo takhle. Ale to nevidíte, právě to krásný. Tak, já vám to musím ukázat takhle. Je to strašně jednoduchá šálka. Je v obou stranách, takže se nic neřeší. Juchu. No a myslela jsem si k tomu svýmu šedo-modro-černému trenčkotu. Takhle jsem si to myslela, ale to jsem si myslela ještě jinou. Takže, protože to bylo mě strašně heboučký. No, takže já vám něco k tomu řeknu. První testování. Nemohla jsem si vybrat lepší designérku na testování, protože paní je úplně neuvěřitelná. Jako, kromě toho, že je tak strašně milá, že si zjistila všech nás jména a oslovuje nás jménem, tak je nás asi jako podívala se na naše projekty, no, takže je jako v obraze a já jsem, že jo, to bylo mě light fingering a ona, když vypisovala to testování, tak tam psala, jestli jí můžeme rovnou poslat jako fotky, nebo prostě z jakých přízí to chceme plést, protože, že jo, aby měla nějakou škálu toho a já tím, že to mám, že mám všechny svoje klubíčka vyfocený ve steši,
tak ono se to pak do těch klubů jako hrozně jednoduše vkládá na tom Ravelli, že si dáte si fotky, jakoby jestli chcete projektu nebo steše jako zásob a počkejte, já si to dám na krk, ať se můžete koukat. A počkejte ty zuby, aby tam bylo vidět. Takže jako je to jednoduchý na toto někam přidat, že to je jako furt po ruce a tak. No takže mě paní vybrala a jmenuje se to, jak se to jmenuje? Já se musím podívat, protože jmenuje se to Enniskillen Shawl. Enniskillen pravděpodobně, já jsem to ještě před chvílí hledala, je nějaký město snad v Austrálii, ale nemohla jsem to teď dohledat, jakoby co bylo inspirací pro ten šátek. A paní je původem Irka a bydlí v Kanadě. No, a já jsem si ještě něco vymyslela a to vám řeknu za chvíli. Takže co je to za šál? Ještě 5. přes 9. Ale jako fakt to bylo jako hrozně hezká, takže to je necháme. Krásná zkušenost z testování. Fakt jsme si pěkně sedli a úplně jsem si to užila a nemohla jsem se od toho odtrhnout. No a teďkon. Takže paní se jmenuje Brenda, nevím jak dál, to vám sem když tak dám, dolů odkaz a hned, když jsem poslala tu svoji fotku toho klubíčka, tak teda viděla, že je to light fingering a psala mi, ať jehlice upravím oproti tomu, co má v návodu a já jsem jí ještě psala, že tak jako trochu přemýšlím, že to mám k tomu svýmu trenčkotu tmavýmu a jakou stranou začít, aby to nebylo moc světlý, aby to bylo spíš do té tmavší jakoby víc. Takže ona mi doporučila, tak jak jsem to ve finále udělala, že mám začít tou světlou stranou a že pak je víc vidět té tmavší. Takže jsem spokojená. Pak ještě další věc, jak se to plete, jo? Jsou tam nějaké sekce, které jsou strašně jednoduché, zase to strašně, jsou jednoduché na zapamatování a vlastně tu krajku, tyhle ty zoubky děláte rovnou při pletení tam a zpátek. Takže ten zoubek vzniká ubíráním, abyste si to dokázali představit, jo, takže furt takže, no, tak to taky, tak se začíná takhle. A ono vás to trochu bude mást, protože vlastně tohle to je jedna řada, jak vám to ukázat, tomhle větším. Vidíte to? Takže tohle a tohle, takhle nějak bude jedna řada. Jo, a zase naspátek a zase takhle. A tím, jak je tadyhle ta partie, tak vlastně ta krajka trochu získá jiný směr, takže to vypadá, že je to tam napletený na konci, ale není, je to současně. No a já, když jsme testovali, tak když jsem to viděla, tak mě úplně napadlo, že by bylo krásný v této sekci udělat intarzi, jakože tadyhle tyhle ty zoubky jsou v jiné barvě než to tělo. Takže jsem to řekla a Brenda hnedka začala vymýšlet a testovat další. Takže v návodu pravděpodobně bude i to, jak si to modifikovat na to, aby tato spodní krajka byla v jiné barvě a pak ještě pruh těch dírek, aby byl taky v jiný barvě. Vypadá to taky moc krásně. A co je na tom jako super, že vlastně ten návod je psaný tak, že můžete spotřebovat jakýkoliv klubíčko, který se vám líbí na šálku, nebo i na větší šálu. A vlastně na konci těch
sekcí, jako v celém návodu je napsáno, měla jsem si utřídit myšlenky, že předtím, než jsem to začala říkat, se odvažuje klubíčko, abyste věděli, jaká je spotřeba na tu jednotlivou sekci a vlastně tím si vypočítáte, kdy máte skončit. A pak ta poslední sekce je trošku modifikovaná, aby to bylo jako ukončený. To je vlastně tady. To je vlastně tady, aby to bylo jako ukončený, takže jsem se asi zopakovala, že? A tím vy potřebujete, nebo můžete vypotřebovat jakýkoliv klubíčko. Já mám light fingering, nejvíce to pletlo z fingeringu, ale dá se i z tlustších přízí. A mně přijde právě úplně super to, že se vypotřebuje celý klubíčko, protože já furt řeším, co se zbytkama. A nebo, že právě když nemáte úplně celý klubíčko, anebo chcete tu šálku trošku větší, takže se to dá nakombinovat tady s tou krajkou, protože když jsem viděla ty kusy, co holky pletly, tak jako fakt je to krásný. A když je jenom tato část jako okraj. A přitom se to plete v jednom a není to tak jako těžká intarzie, že jo? Je to prostě jenom jako jednoduchý, nic vám, nebo prostě máte jenom 2 klubíčka, ale jsou jako kdyby na stranách, takže to se nebude plést složitě. A pak mě ještě napadlo, co třeba mohér. Jo, jako když bych si představovala, že jenom ta spodní krajka je z mohéru. A nebo pak mě napadly flitry. Třeba jenom ta právě. No prostě boží. Jako já jsem úplně nadšená, to snad na mě vidíte. No fakt jako krásný. Takže já jsem něco vymyslela. Já jsem vymyslela, že kdybyste někdo stejně nadšený jako já, tak mi napište dolů do komentáře slovo Brenda, tak jak to slyšíte, napíšu to i tadyhle na obrazovku a to je právě ta návrhářka, jenom Brenda, tak já z vás vylosuju někdy kolem 21. srpna nebo později. Vylosuju někoho, kdo dostane ten návod. Takže mi napište prosím vás Brenda a váš nick na Ravelry, abyste to mohli dostat na Ravelry do pošty, nebo kam se to dostává, já nevím. Udělala jsem tam chyby. Brenda teda má ten návod úplně vyšpekulírovaný do největších podrobností a chce právě předejít těm chybám. Jenomže já jsem trochu, na mě toho bylo moc, takže jsem si ty tipy a triky, tam pak má jako, myslím, že je to, že návod bude v samostatném PDF-ku, potom další PDF bude jako tipy a triky, anebo nevím, jestli to bude v jednom a pak jako odstránkovaný. Tak když jsem si na začátku přečetla tipy a triky, tak jsem z toho byla úplně, jakože vůbec nevím, o čem se mluví a nechytla jsem se, dokud jsem nezačala plést. Já jsem to potom Brendě říkala. A ona to upraví do toho návodu, takže nevím úplně přesně, kde to bude, ale jako až se rozpletete, tak si přečíst trošku ty tipy a triky. No, takže vlastně největší úskalí pro mě bylo to, že jako já jsem si počítala tadyhle tyhle ty zoubky. Kolik je tam nahození? Těch je tam 5, myslím. Ale pak je tam ještě taková jedna řada mezi tím, která, když jsem se zamyslela, tak mě utekla z hlavy a já jsem nepoužívala počítadlo nic. Tak mě utekla z hlavy, takže co pak je za následek? Pak je za následek to, jo, takhle to bude vidět. Jo. Že tahle sekce, vidíte, má jenom 4 vroubky, ne 5.
a to dělá ta jedna ztracená řada. A vlastně dá se tomu předejít, líp počítat, líp se soustředit a kontrolovat si to po každé sekci, protože vlastně vy na to přijdete až v následující sekci. Takže už je vám to dlouho párat, ale já jsem taky párala, nevím kolik toho. To bychom, mám tady sešítek, takže to bychom se mohli podívat. Jo, takže má být 5 vroubků a já jsem měla 4. Dokonce teda, vám taky ukážu, to jste ještě neviděli. Jako můj sešítek na, akorát to budete mít asi v obráceně, že jo? Já nevím, asi to je v obráceně. Takže prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sekcí jsem párala. Tadyhle to je to moje vážení. A nakreslila jsem si tady takovou tabulku, která je návodu, protože já mám ten sešítek, co jakoby tam mám svoje poznámečky. Kdyby náhodou byl nějaký blackout, tak abych to neměla všechno elektronicky a mohla to plést znovu. Takže jsem si to překreslila z návodu a nevěděla jsem, kolik opakování mi z té light fingering vyjde. Takže jsem si to tady předkreslila na víc opakování. Ale pak nakonec jsem měla 25 opakování, ale všechno je to... Tohle to je můj sešítek teda. Až bude návod zveřejněn, tak potom byste ho dostali, takže napište. A totiž já natáčím, dneska je 12. Natáčím 12. ale editaci videa budu dělat Bůh ví kdy, protože do konce týdne se k tomu nedostanu. Tak, takže Enniskillen shawl. Krásný, doporučuji. No a když už jsem byla v tom šálování, tak jsem, a zároveň teda v tom šálování, ale hlavně v té přípravě na to podzimní oblečení, nebo prostě na to kompletaci těch outfitů. Takže se tady natáhnu. Tohle je super čupr záležitost. Můj vysněný sen, nebo můj sen, já prostě tak jako od té doby, co jsem se dozvěděla, nebo takhle, třeba od 18, když jsem viděla nějaký fotky Helenky Vondráčkový od někať, tak měla na sobě krásné šaty a k tomu měla boty. Z té samé látky, nebo prostě z toho samého. Tak jsem si říkala, mně to v té chvíli nějak jako nedošlo, nebo prostě nepřišlo mi to. Jsem říkala, aha, i boty se dají ušít. To bylo ode mě strašně chytrý, protože u nás ve škole byli obuvníci, ale prostě mě to nějak nedocvaklo, protože obuv není jako krásná bota, nebo lodička, nebo pásková bota. Obuv je prostě nějaká traktorka, ale botička, no, marný, že jo. Ale tak prostě. Takže jsem si říkala, tyjo, já bych si taky chtěla ušít boty a já bych si chtěla šít boty jako právě jako Helenka k tomu oblečení, abych to měla pěkný jako sérky a tak, no, jako v té době jsem to ještě hodně řešila, teď už to tolik neřeším. V té době jsem nosila brejle, měla jsem červený, stříbrný, zlatý, fialový, růžový, pak nevím, jaká kombinace s čím, šedivý nebo jaký, a k tomu jsem měla hodinky, a k tomu jsem měla spodní prádlo, takže všechno muselo být jako dokombinovaný. No, ale už teď tolik není, no. Ale i tak někomu můžu přijít jako moc. No, takže, co jsem chtěla říct? Jo, takže jsem si boty ušila. A dokonce mám i kopyta a tak, ale to šití těch bot je takový trošku náročnější na ty prsty a to už jsem říkala právě minule. No nic, tak zpátky z větve na kmen. Další přání bylo, když jsem se vrátila k pletení, že bych hrozně chtěla něco, že bych chtěla něco z kašmíru.
jako není to nejluxusnější příze, že jo, Vicuña a podobně, ty jsou luxusnější, ale prostě ten kašmír mi přišel jako drahej, ale ještě tak jako trošku dostupný oproti Vicuñě, která stojí, nevím, jsme se tak o tom na pletánkách bavili, že jako toužím po Cardiffu a jestli Sharkazian Queen plánuje mít Cardiff a podobně a podobně. No a nějak, jak jsme se o tom bavili, tak Šárka jako říkala, že možná v srpnu a něco. A já jsem si teda rozhodla, že k tomu svýmu trenchcoatu jsem nosila sofinku, červenou sofinku a vypadalo to tak jako šik červenou, ale byla z moheru a kousala. Takže jako frajerka samozřejmě to kousání trošku vydržím, ale no, takže jsem si udělala z Cardiffu. No tak teďkon je to úplně červená na červenou. Ale to je tak ňuňu. No takže já jsem už připravená na podzim. Teď nic nebude vidět, ale prostě. A ještě není omačkaná. No takže. Jako k tomu trenčkotu, tady hlavně takhle koukaly vždycky ty uzlíky, takhle jako to. A nefoukalo mi do toho krku, protože já ráno chodím pěšky do práce, mám to 4 kilometry. Takže, no takže takhle. Takže to jsem si splnila přání, protože jsem si tak jako, ještě přání, že jo. Takže jsem si totiž namyslela, že by se mi, já jsem si pletla mini cardigan z Coastu, bavlna merino 50x50. A je to fakt krásný kardigan a originál je z tohoto kašmíru. A tak jsem si říkala, že možná a pak jako nakolik to vyjde a pak, že budu mít narozeniny a že by se snad jako rodina mohla složit, když je to tak drahý. No takže. Jenomže, že jo, pak jako barva a tak. No, necháme to. Prostě Sofinka. Jsem už 2 šátkama k trenčkotu připravená na podzim. Tak, to jsem moc spokojená. A teď se dostaneme k rozpletenému, protože myslela jsem, teď koukám, jo, tady to mám. Teď koukám, myslela jsem i trošku dál, myslela jsem na zimu. Já mám tmavě modrou zimní bundu a k tomu mám vínový boty, dávám sem fotku, protože jsem si od Decidy nechala nabarvit přízek k tomu. Jo. A chtěla bych si, a nepamatuju si ten návod, Giselle Head, dávám sem obrázek. Už ho ani nemám tady v taštičce. Já si je nedávám do taštičky, aby se nepomačkaly. No, takže tadyhle jsem nahodila. Jo, a je to kombinace, je to Giselle Head, jak vidíte na obrázku, ale naše Martina si ho pletla a je to bomba. Je to dvojitá čepice, kde spodní strana je deká merino, myslím. Ale myslím, že je dekáčkový. A vrchní strana je mohair. Takže já jsem po vymýšlení vymyslela. Já mám totiž k té modré bundě vínový boty, to jste viděli na té fotce. Takže vínová, ono to tak není vidět asi, hele, to možná, že jo.
vínová. A k tomu jsem si od Decidy nechala nabarvit majetkový moher. On asi tady jako vypadá takový modrofialový. Ale je opravdu tmavě modrý. Takže já jsem nahodila, jenomže tohle to jsou jehlice, jestli to uvidím. Neuvidím. 3,5. A já jsem utahovač. Takže si myslím, že to potřebuje větší. Takže jsem to odložila, protože tohleto by už mělo být konec všech konců a měla bych plést už rovně, ale jako měla bych z toho jarmulku. Prostě se to neroztáhne jak pletu. Nic, není to nic prostě. Viděli jste to? Já nevím, jestli jste to viděli. Takže to šlo k ledu. Dlouho to je už u ledu, protože to myslím bylo před těma oběma šálama. No, tak to je další plánovaný pletení, abych byla vybavená na zimu. Plánuju si ještě koupit tmavě modrou kabelku. Takže budu totál vyladěná. Tak, to se moc těším. Ta čepice Martině strašně sluší. Tak doufám, že bude slušet i mě, proto si jí pletu. Že? To máme teda čepici, která má 0% odpleteno, i když tam něco odpleteno je. No a vlastně co se děje? Děje se to, další projekt. Děje se to, že, nebo proč toho nemám moc upleteno? My jsme koupili takovej pozemeček, který je uprostřed lesa a není tam nic. No a protože bychom tam nějak chtěli pobývat, tak to sebou nese spoustu zařizování a máme tam maringotku, máme tam, ne maringotku, karavánek. Vidí karavánek a jezdíme tam a spotřebuje to nějaký čas a zařizování, takže nemám úplně čas na všechny ostatní svoje koníčky. Ale to je taky, tohle je taky potřeba. Je potřeba být venku a je potřeba pracovat. I když teda víc pracuje Petr než já. Protože já si sebou beru pletení a musím si taky občas odpočinout, že jo. Takže vlastně původně jsem si myslela, že to bude deka, ukazuju svoji deku, tu ze zbytku, že to bude deka, kterou pletu na pletánkách. Nebo prostě, no, abych se tam nemusela koukat, že jo, tak jak jsem říkala minule. Že si tak jako povídáme, smějeme a nemusím se soustředit na to, co dělám. A takže tady značkovač a tolik jsem upletla. A plete se to na šikmo. Nevidíte? Takže já už mám spinky. Já už mám upleteno bambelion. Tohle to bude šířka. Podle mě mi chybí tak ještě 10 cm. Ale ta řada má... Počkejte, já vám to složím na půl, abyste měli aspoň představu. No takže na čtvrt. A už se to tam dostane. Takže tohle to je 4x. Nevím, kolik to má očí. Až dopletu do té kýžené šířky, tak pak spočítám, kolik to mělo ve finále očí. Nebo ok. No. Očí nebo ok. Tak. A teď vám ještě ukážu, kolik mi chybí. Já jsem si to naměřila podle té deky,
co na ní sedím, protože tady. Protože to je asi velikost, která mi přijde dobrá. Tak, spoustu. Takže ještě tolik mi chybí doplést, abych měla tu šířku. Tolik. No, což jako ono to strašně dlouho trvá. No, tak. A třeba tadyhle, tato poslední je zbytek z toho bylomu, z té šálky. No a vypotřebovávám fakt do mrtě všechny klubíčka. Jako všechny, co mám. Takže tyhle ty nítě potom, co tady visej, já mám takovou, jako nevím, jak se tomu říká, ale jakoby spojování, abych nemusela zapošívat, takže si tu přízi rozpůlím, jednu půlku rozpůlím třeba takovýhle kus, 15 cm, ten kousíček, půlku ustřihnu, udělám to i u té další, kterou budu navazovat, pak si je přehnu jako takhle. Jo, a tadyhle je ten kousíček, který má tu polovinu té tloušťky, z druhé strany taky, a pak už to pletu současně, tadyhle to bude asi vidět, protože je tam kontrast. Počkejte, nebo jo, z téhle strany vám to ukážu, protože tady je to. Tadyhle na té modrý je to vidět, jo. A tadyhle, když to možná, tadyhle je vidět, že kolik ok jsem pletla jakoby s tou přepůlenou, která je 1,5 tloušťky, protože má půlku ustřiženou. A tadyhle na té druhý je dokonce vidět, že jsem pletla ještě dál, protože byl kousek delší. A tady mi kouká ten sanfrňous. A vlastně je to ten sanfrňous, počkejte takhle. Je to prostě ten sanfrňous z té půlky. Takže to tam takhle kouká. A v plánu mám to, že až to vyperu, takže se to jako trochu zaplstí a já pak tohleto ušmykám. No. A nebo to ještě plastící jehlou. Poňuchním trošičku, abych to tam zaplastila. Takže odepínám značku Progress Keepers. No. Já si tam vytáhnu oko, ale to bych právě nechtěla. Takže prosím vás, paní. Takže posouvám o jednu řadu níže, aby mě to nerozčilovalo. Tak, na příště. Takže to je dlouhá deka. Dlouhá deka, jako velikostně to bude asi jako peřina. A projekt na dlouhá léta. I když tenhle rok jsem s tím hodně pohla, protože právě jak jezdíme na ten pozemek, tak mě nevadí třeba, že mám špinavý ruce, že jo, že si vezmu prostě tohleto a trošičku tam popletu. Tak a poslední rozpletený projekt, kdo viděl je poslední videjko ohledně ponožek, tak ví, nebo kdo se kouká na Instagram. No, ponožkový kál. Teda já vám řeknu, to jsem si to vymyslela. Složitější ponožky jsem nemohla vybrat, že jo, nebo tady, ono se to sešlo, když jsem to minule říkala. Sešlo se to tak jako náhoda k náhodě a je z toho ponožkový kál. Došly mi úplně souvislosti. Prvníčka, že? Takže kdo se přidal, moc děkuju, protože... A dokonce se teda přidali i lidi, což je neuvěřitelný, který třeba upletli jenom 3 nebo 4 ponožky a přidali se. To vám moc děkuju, to jste fakt odvážný. A já doufám, že se povedou, i když moje první ponožky vyplejtaný, to byla dřina. No, ale tyhle ty jsou taky trochu dřina. Takže
mám Zauberball a tohle to je Javol. Kombinace. Já, protože mně přijde, že třpitek je málo, tak jsem kdysi ukořistila na Aukru kon. Podle mě je tam jako 50 000 kilometrů, protože já ani nevím, jak dlouho to mám. Jako hodně dlouho, jako víc jak 20 let, si myslím, a neubejvá. No ono je to taky nic, že jo. Je to jako komplet nic. Je to tak tenký jako nitka. Takže tohle je moje kombinace. Teď mám už jednu ponožku hotovou. Kdo neviděl Instagram, tak, nebo kdo viděl Instagram, tak ví, že jsem se na sebe vymyslela věci. A já vám to ukážu tak, jak to bylo na tom Instagramu, abyste se mohli pokochat a pak vám k tomu něco řeknu. Tašku sundám. Tak. Takže. Já tady držím tu patu ze zádu. No. Jako krásná je, co? Takhle. Škoda, že tam není vidět to blejskání, ale je to prostě jako kdybyste měli to takovou tu blejskavou ponožkovku třeba. No, teďko to tam. No, takže já jsem si vymyslela, jsou to ponožky a podkolenky, pletený ze zhora od nápletu. Ale já to mám radši od špičky. Takže to jsem předělávala 3krát. I tahle by potřebovala předělat. Ale říkala, protože tam je taková vychytávka v návodu, já to jako nebudu říkat, že kdyby náhodou, já nevím, jak se tyhle ty věci směje nebo nesmějí říkat. Je to fakt perfektní návod. To jsme vybrali jako opravdu dobře, musím říct, že Karolína myslela, návrhářka, jmenujou se Twilight Garden Sock, myslím, dávám sem obrázek. Karolína Adamčík. Nejsem připravená, tahám to z hlavy. Tak snad neříkám blbosti úplně. I když teda říkám, že. Takže jsem si vymyslela, že to chci od špičky. No. Tahle ta vychytávka, která je teda super. A už žádný vyplejtaný ponožky bez té vychytávky. Ale trošku je to jinak, než když bych pletla normální ponožku. Takže kvůli tomu jsem teda předělávala tu špičku. Ona má jinou špičku, než já, prosím vás pěkně. Má jí vymyšlenou, ale já jsem jí měla taky vymyšlenou. No, prostě jako no, krásný pletení to je. No a takže jsem pletla teda od špičky a protože mám ráda jinou patu, než tam Karolína má, takže jsem si vymyslela, že chci shadow wrap patičku a že si ji udělám s klínkem. No tak jo, tak rozšiřování na ten klínek jsem dala do vzoru, to krásně vyšlo. Teď jsem zkombinovala tu její specialitku v návodu a shadow wrap, což nefungovalo tak dobře. Musela jsem tam něco vymýšlet a nevymyslela jsem to tak dobře. A hlavně, jak jsem přidala, tak kdo má takovouhle patu? Takovej trošku kopeček to je, místo toho, aby to byla pata. Já teda jako takhle, jo, když bychom si představili,
Počkejte, já ji mám obráceně, ale ono je to úplně jedno, že jo, ona ta pata je to. Když bychom si to jako představili, jakože ponožtička, tak ta pata je opravdu hodně špičatá. Komplet na předělání. No a pak jsem pletla nahoru a dobrý, už všechno snad, tam už mě nic nepřekvapilo. No a myslím, že jsem si udělala delší patent. No, ale překvapená jsem byla samozřejmě, že návody jsou vymyšlený chytře. No a jako ze předu ta ponožka vypadá krásně a taky vypadá jako takhle, jak jsem ji upletla, tak vypadá jako neproporčně. Jakože, no. No, tak tady by to asi chtělo o jednu kytku víc. Tady mám, no já totiž, tady mám 3. Jo, počkejte, abychom. Tady mám 3, že jo. A tady mám 2,5. Nevymyslela ta holka. Tahle holka. Takže mám nahozenou druhou ponožku. Druhá ponožka. Ta už je pletená. Ups. Ta už je pletená podle návodu. Nemám to jehlice. Podle návodu. Tadyhle je zadní strana, tam je no, zadní strana. Takový to, aby se ten vzor hezky potkával. Že na středu paty vám povede tady ten vzoreček. No, takže já už pletu podle návodu. Tak tady není žádný problém. No. Tak uvidíme, jestli nebudu plést 3 kusy ponožek, abych měla jeden pár, protože tohleto nevím, jak s tím páráním. Rozhodně tak jako tak mi nevyjde, protože mám jenom 1,50. Ten javol. A ještě se rozmyslím, jestli nepoužiju arvetu ve stejné barvě nebo podobný. No, takže pletení. A jak se na tom vy s kalem? Já jsem vlastně, ještě jsem vám chtěla říct, já jsem na Ravelli na svém profilu vytvořila, jak jsem říkala, ty kluby na to offline potkávání se, že tam dělám Nitra a okolí a podobně, Hořice a okolí a tak. Tak je tam právě v rámci Kalu, jsou tam 2, a já nevím, jak tomu říkat, 2 oddělení. Jedno je na rozpletený tyhle ty ponožky, takže kdo budete chtít, tak tam vkládejte fotky, normálně se to tam zase vloží. Když máte zavedený projekt, tak z projektu tam můžete hodit tu fotku přes to. Máte tam takový ten piktogram jako obrázek, tak na něj, když kliknete, tak se vás to zeptá, jestli chcete fotku z projektu nebo ze steše, to, co jsem vám říkala, a můžete tam právě přidat to, co máte už ve steši, v projektech. Tak a pak tam něco připsat. Takže to je jedna a druhá je na hotové věci. A to jsem si myslela tak, že já nevím, jestli to u nás někdo používá, ale v zahraničí se to hodně používá. A to jsem si myslela, že pak z toho bych vylosovala nějakýho, minimálně jednoho výherce, ale myslím si, že nás je tak do 10, že jo. Takže asi by byl jeden výherce a ten by ode mě dostal nějaký překvapení zatím. Tak. A to je asi z pletení vše.
Teďkon mám tady šití, předení, korálkování a povídání. Ale koho už to nezajímá a chce si dělat nějaké svoje věci jiný, anebo se koukat na jiný podcast, tak papa. A já se napiju. Už mluvím strašně dlouho. Tak dáme předení. Protože na začátku července, a jako to jsem se nezkoumala, ale na začátku června, na konci června a na začátku července, někdy v tomhletom období, se každoročně koná, když se jede Tour de France, tak, a Tour de Fleece, myslím, že vzniklo 16, 18, 20 lety v Anglii, tuším, pro přadleny. A tak, jak jsou etapy ve France, tak jsou i etapy v předení, jsou různý týmy a jede se na různé věci, ale můžete si to pojmout, jak chcete. Buď se zapojíte do nějaké skupiny, je to celosvětový, a nebo si jedete tak jako já, třeba já jsem si napředla takové drobnosti, ale no já vám to ukážu. První je tadyhle, tohleto je to light fingering nebo fingering, je toho 100 gramů a je to od Malabriga a teď si myslím, že je to Nube Merino. Tak s tím jsem měla ze začátku problém, protože Merino jsem ještě nepředla, že se mi to trhalo, ale... A teď nevím, je to, já dám asi, tu barvu dám asi tady jako text, ale je to moc vyvedená barva. Jenom jsem to předla týden, nevím kolik hodin a já jsem si myslela, že to půjde na prodej, ale tohle to asi nemůže jít na prodej, protože to... nevím, buď to s někým vyměním, nebo to někomu daruju, nebo si z toho udělám něco já, protože to je dřina tady tohle. Pro mě aspoň. A pak jsem upředla... Jo, a tohle je taky Malabrigo. A tohle už je worsted. Je to 50 gramů, 85 metrů. A předlohou mi byl Spin Cycle. Jako v tom skrutu. Ale na tloušťku je to tlustší. Takže to se mi taky moc líbí. Takže mám tyhle dvě přednosti, že kolovrátek je tady, jestli ho vidíte. Ten elektrický vidíte. Jenomže pak se mi začal přehřívat motor a nemám k tomu originál kabel a šlapku, ale šlapku já jsem nepoužívala. Takže jsem to doobjednala, že mi zatím už skončil Tour de Fleece, takže jsem toho nenapředla tak, jak jsem si představovala. To mě mrzí. A teď mám spoustu dalšího rozmyšleného, co bych chtěla. Takže to budu muset nějak zavést, protože mně se i líbí, já třeba předtím, než jdu do práce, tak si trošičku jako zapředu, to se mi moc líbí. No a pak jsem taky jeden den, to ani nevím, jako byla k tomu nějaká hezká příležitost. Já čas od času chodím na kurzy Knele Kábelový, snad to příjmení říkám dobře. A myslím, že je to Gianella. Ona se zabývá korálkama a dělá různý kurzy a čas od času
má tam něco jako krásného, co bych si chtěla taky ušít. Takže jsem u ní byla na kurzu náušnic a ušila jsem si. Počkejte, já vám to chci srovnat, abyste to viděli. Takhle. Ušila jsem si náušnice. No, tak se to točí vždycky na druhou stranu. Princeznovský, jako. No. Tak, to jsem si ušila náušnice a jak je mým zvykem, protože já už bych si to nezapamatovala, jak se to šije. Takže jsem zakoupila ještě u ní další kity, sady se vším, abych si mohla ušít další náušnice, samozřejmě červená. A další náušnice? A další náušnice? No teď mám červený šaty, tak to ani... A tyhle ty poslední jsou... Zelený. Tam ty byly modrý a tyhle ty jsou zelený. Takže se můžeme obloukem vrátit k tomu, co jsem říkala, že jsem kdysi měla 1000 barev brejlí a těch hodinek. Takže teď to mám v náušnicích. No ale tak, že jo. No, ale tak jsem si dneska mám jiný náušnice, takový jako jednodušší, protože už by mi to přišlo moc na zdobeně. Ale jsou krásný. Tak to mám zásobičku zase. Já musím zkontrolovat, kolik je hodin, protože já musím dneska odcházet na narozeniny. Takže. A potom ještě co přibylo na e-shopu. Já mám na e-shopu tohleto počítadlo řád, to znáte asi, že jo, 1 až 10, prostě ty kroužky a to si posouváte, jako jehlici si do toho strkáte takhle. V pletenině, že jo, teď to nebude mít úplně význam, ale prostě 1, 2, 3 a tak dále, až 10. Takže to už mám na e-shopu dlouho, ale teď jsem vymyslela, že to budu mít v barvách, který si můžete vybrat. Bude to na e-shopu ve variantách a bude to tam nějak popsaný. Teď tadyhle, já nevím, jestli to bude vidět. Jo, hele, když si to dám na čelo. Vidíte, rozdíl je v těch korálkách prostě. Tyhle ty jsou červený a tyhle ty jsou, nevím jaký, ale jsou průhledný a vevnitř mají průtah nějaký růžový. Takže je to tam jako líp vyfocený, korálky v mističkách, takže máte lepší představu o té barvě. Je to takový malý detail, který si můžete vybrat. Ukončený jsou ty jsou srdíčkama, ale budu tam dávat to, co mám. Prostě mám různě nakoupeno. A ještě já dělám teď to tady nemám, ale když byste chtěli, tak se to dá nosit i jako náramek. Jo, mám k tomu takový zapínáníčko rychlý, který tam rychle nandáte a rychle
z toho můžete sundat a nemusíte to zapínat 1 k 8 nebo k 7, podle toho, jak máte tlustou nebo tenkou ruku, abych se někoho nedotkla, ale můžete si zapnout 2 k 9. Jo, bude to pak jako takhle vyset. Tak, takže to můžete mít na pletací tábor nebo někam. Ale samozřejmě je varianta pro ty, který nepočítají jenom do 10, ale potřebují počítat do míň nebo do víc, jo? Nebo když pletete 8 a každá je jinak jako dlouhá, nevím, jednu máte v opakování po 8 řadách, druhou po 4 řadách, tak můžu udělat jako jakkoliv dlouhý ty. To mi jako napište, když tak. Najdete to v sekci značkovačů. Tak to je jenom takový na vysvětlení a pak. Jo, pak mám důležitou informaci. Zavedla jsem kategorii prototypy, na to mě navedla Lidka. Protože mě úplně jako nechce se mi vyhazovat některé věci. Obecně. A jako když někdy se stane, že když něco ušiju, a jmenuje se to prototypy právě, že když ušiju něco poprvé, tak to není technologicky úplně vychytaný jako vychytaný. Ale není to, jako neznamená to, že by to bylo jako špatně ušitý. Je to jenom další kus už je technologicky líp vychytaný, že a prostě ty prototypy jsou plně funkční a já tam vždycky budu psát, co na nich jako já vidím, že nefunguje pro mě tak dobře, jako bych si představovala, jo. Ale upozorňuji, že jsem puntíčkář a že prostě některé věci musí mít tip-top. Takže jo, a vlastně to důležité upozornění je, že ta kategorie je viditelná jenom pro lidi, kteří jsou registrovaní. Takže třeba tohle je novinková kapsička, která teď je na e-shopu a nemusí být jenom na pletení, jo. Ale moje představa je, že jako se hodí do projektové tašky a máte tam v průhledném pouzdře, máte tam prostě všechny věci vidět a tak jsou pohromadě nůžky a podobně, že jo, aby do pleteniny cokoliv značkovače. Takže to je v normálním prodeji, bude jich víc, bude to pomalu přibývat. A tadyhle mám v sekci prototyp. Ne, že by byla úplně prototyp, ale jak tu sekci nazvat. Tadyhle prostě se mi stalo, že když já mám takovýhle krásný ty patentky a ono to není tolik vidět, ale oni jsou duhový. No a prostě ten z toho strojku je poškrábaný. Ale jo, a zase, jako buď by to znamenalo, že ho vyndám a předělám, což bych samozřejmě mohla taky, jenomže já už chci dělat další věci. A protože mám tuhle kategorii, takže se tím nezabývám a dám to za zvýhodněnou cenu do té kategorie prototypu. Je to opravdu zvýhodněná cena, často to není ani za materiál. Takže to jenom říkám na vysvětlenou, ono se některé věci na tom e-shopu jako to sdělení není úplně tak jasný, jako mám šanci teď vysvětlit. Takže prototypy jsou prostě věci, které jsou plně funkční, akorát mají nějakou nedokonalost, která mě vadí, abych ji prodala jako 100% výrobek. Mám třeba tašku, kterou jsem ušila z
teď ještě nechci moc prozradit věcí, ušila jako úplně nádhernou tašku ve smyslu toho stylu, co jsem chtěla docílit, ale z nevhodně zvoleného materiálu. A prostě ta taška za mě nebyla 100%, protože když mám představu, jak to má vypadat a pak to nenaplní tu představu, známe to spletení. Tak prostě šla do této sekce prototypů, no. Ale zároveň jako to nejsem vlastně 100% já, jo, dobře, tohle to je poškrábaná patentka, to jako není nic, to prostě se může stát za 5 minut po tom, co ji máte doma v tašce, že jo, tam jako o to nejde, ale spíš, aby u těch prototypů bylo jasný, že je to prototyp i po několika letech, tak jsem si přemýšlela, jestli jako neudělat jako cedulky, tohle je prototyp, nebo něco, jak to jako označit, nebo něco, no, nebo to přestanu, nevím, no, tak teď je to prostě takhle. Takže to je sekce prototypů v e-shopu a teď mám jenom pár drobností, co jsem ušila. Měla jsem velký očekávání, ale jak jezdíme na ty víkendy pryč, tak prostě už toho času tolik není, no. Takže já mám v e-shopu ty pouzdra na ponožkové jehlice, kdo plete na 5, to jste asi viděli, buď to můžete vidět na mém Instagramu, teď to tady šteluju, buď na Instagramu, anebo u Nemravky, tím to vlastně začalo. Tak tyhle ty ponožkové pouzdra, ale to vám ještě vlastně možná řeknu, jak to začalo. A ještě dopovím, tohle jsou 15 cm, protože já používám 15 cm jehlice. No, začalo to tak, že vlastně já jsem se koukala na Petry podcast a ona tam říkala, že jako plete na těch ponožkových a že prostě kam s tou pátou a aby to nesklouzlo z těch jehlic, že má obavy a tak. Takže jsem se jí nabídla, že bych jí mohla pomoct s tím. A takhle na svět přišly tyhle ty ponožkový pouzdra. Inspirovala jsem se na Pinterestu a co k tomu chci říct? Protože jsou i jehlice 20, tak teď jsem ušila, měla jsem požadavek na pouzdra na ponožkové jehlice 20 cm. Tak. A je to udělaný teda tak, nevím, jestli vlastně někdo takovej je, že by měl ponožkový jehlice 20 i 15. Ale je to udělaný tak, že jsou tam patentky 3, tady to na tom nebude vidět, tak ukážu to samý pouzdro, který mám já. Jsou tam patentky 3, uvolním si ruku, tadyhle se vejdou, hledám jehlici, tadyhle se vejdou ty 15, takhle na ty 2 patentky, tady bude viset po nožkách, mám tu ruku, takže se to nepohne. A takže se použijou tyhle ty 2 patentky a když má někdo 20, tak vyjdou takhle po celý dílce a ta prostřední patentka se nemusí zapínat ani rozepínat, protože to bude držet na tom a já to dělám tak, že vlastně trvale rozepínám jenom jednu patentku a vlastně pak to tam takhle jako vložím, zaháknu za tu patentku. Asi by bylo lepší to ukazovat na tom, kde mám tu ponožku, co? Takže ještě jednou předváděčka. Jo, takhle rozepnu jednu patentku a vlastně vysvobodím si jehlice. A pak zase vložím pod patentku a tadyhle už to tam drží. Tak. To je toto. Takže teď jsou na e-shopu 15 i 20 i pro 15. A
Kdybyste měli nějakou představu nebo cokoliv o jiných látkách, o čemkoliv jiným, tady jsem se vysvodit tu jehlici, tak mi pište, prostě mi pište a já vám už jo, co potřebujete. Tak to jsou ty. A teďkon vám asi řeknu tu novinku, teďkon by se to hodilo. Já jsem se přihlásila jako prodejce do Tolcova dvora a napíšu vám sem datumy. Je to sobota, neděle. Tak vymýšlím, co tam budu prodávat. Ale už se mi to pomalu kupí. Takže určitě tam budu mít svoje tkané šály, budu tam mít předený klubíčka, budu tam mít předený klubíčka i svých kamarádek a budu tam mít i nějaký pletenosti a taky projektové tašky. No a teď vymýšlím, že jo, jaký nebo co, nebo tak. Takže šiju, vymýšlím, nespím, šiju, vymýšlím a pletu. A takže tohleto je to ptáčková látka, jiná ptáčková látka, vevnitř to má kapsičku a ani vám nebudu říkat jako původně, to vám pak řeknu. Takže a prošívání je moje, to je, prosím vás, to jsem si prošila celý. Tadyhle je druhá, takhle prošívaná a je to asi jako na ponožky velikost. Takže takhle, zase to má vnitř kapsičku. Takže nějaký takovýhle budu šít, to mě hrozně baví, asi jste pochopili, že mě baví to prošívání. Jo, no, já mám na e-shopíku nějaký prošívaný kapsičky taky. Ještě jiný, ale ty jsem nešla teďkon, takže vám je neukazuju. Ale takže takhle, to mě fakt jako hrozně baví a tamhle mám připraveno asi na dalších 5, takže to bude přibývat. A co jsem vlastně tím chtěla, takový oslý můstek. Šila jsem ještě některý, právě jak jsem mluvila o Lidce, že mě poslala mě obrázek kapsičky, která se jí líbila a původně chtěla po mně tohleto pouzdro na ty ponožkové jehlice, ale pak si našla obrázek, kde měla vlastně, čekejte, jak to mám ukázat, bylo to pouzdro integrované do kapsičky. Takže já jsem jí takovou ušila, není to úplně takhle, já jsem jí takovou ušila a tady vám ukážu obrázek, protože jsem ušila 2 a jsou pryč, takže ty už neuvidíte, ale ukážu vám tady fotky z této látky jsem to šila. A když tak z této látky já ji ještě mám na 1 nebo na 2, takže bych mohla ušít taky. Další. Kdybyste měli nějakou svoji vysněnou taštičku a viděli jste někde obrázek na Instagramu, na Pinterestu, kdekoliv, anebo si to jenom nakreslíte, mně je to jedno. Tak mě stačí jakkoliv kontaktovat, můžete na Instagramu, tam jsem Verdelin, na Ravelli, tam jsem taky Verdelin, máte tam i odkazy na můj e-shop a tam můžete použít kontaktní formulář, anebo otevřít si jakýkoliv položku v e-shopu a tam máte, zeptejte se mě, to je to samý, je tam kontaktní formulář. Takže jakkoliv mi napište, pošlete mi obrázek, ale já mám ještě nějaký povídání. Já mám úplně nejkrásnější povídání, protože jsem měla nejkrásnější den, ale jako nemyslím to, že by některý dny nebo všechny dny, jako, ale chápete to. Jako bylo to dojemný, ale abych tady nenapovídala dopředu. Tak já se trošku vymrkám. Já jsem měla narozeniny. Velký. A bylo to fakt hezký, protože já jsem ji měla v sobotu, byli jsme domluvení s bráchou, že
odpoledne přijedeme k ním na zahradu a že si uděláme takový malý rodinný grilování. Já jsem to nechtěla nějak velkoslavit, nebo jak, no prostě jako, no. Takže a už jsme se bavili o tom, nevím, na začátku roku nebo před rokem, a protože on má takovou možnost mi jakoby půjčit nějaký místo, kde by se dala dělat velká oslava a tak. Takže už jsme se o tom bavili dávno. Já jsem řekla, že vlastně nejsem schopná udělat nějakou velkou oslavu, a tak ono se to takhle nezdá, ale já jako na některé věci úplně nejsem, a tohle jako organizování s lidma je trošku za mojí komfortní zónu. Takže jsme byli takhle na hezko domluvený, to jsem byla moc spokojená, a začalo, a pak jsem si ještě vymyslela na ten narozeninový den jako nějaký hezkosti, který jsem si chtěla zažít, taky narozeninový nahození. To jako poprvé mě bylo. A vlastně začalo to tím, že takže v sobotu to mělo být, nebo měla jsem narozeniny v sobotu, a ve čtvrtek jsme měli pletánky. A tam už to začalo, tam už mi přáli na pletánkách, tak to bylo moc hezký. Dostala jsem velkou kytku. Jako nedostala jsem žádný klubíčko, ale jako pak jsem si říkala, hele, jako já jsem spokojená, že se máme a že se tak jako vídáme a že si tak poplejtáme a jsme tam jako pěkná partička, když tak přijďte k nám do partičky. A je to pod Jan Queen a máme to v Koruní ve Vinotéce. V létě jsme na zahrádce a je to vždycky první čtvrtek v měsíci a pak za 14 dní, a někdy nám to vyjde, že je měsíc, takže je ještě další čtvrtek za 14 dní. No, a pak zase první čtvrtek. No a takže to byl čtvrtek, to byl takový hezký začátek, v pátek bylo prvního, takže já jsem, jako to máme náročný čas v práci, ten první týden v měsíci, takže to bylo takový, jakože jsem nějak jako se nestihla připravovat, nebo jak to říct, no prostě uvidíte. No a ten narozeninový den, tak to jsem si namyslela, že půjdeme na snídani, a potom byl design market v Holešovické tržnici, takže se tam projdeme. A pak, že se vrátíme domů a já budu mít pár hodin na to narozeninový nahození. A pak, že pojedeme na tu grilovačku. Napiju se. No a jako velký dilema mi bylo taky to, co nahodit na to narozeninový nahození. Takže jsem si vymyslela, už jsem o tom mluvila, že z té svojí předený příze si udělám ten linden cardigan, dávám sem fotku, abyste věděli, o čem mluvím. A tak jsem se to snažila nahodit, no ale prostě zase, ale ponožky, ty kalový, jsem to překombinovala, takže jsem 2 hodiny nahazovala, potom jsem hodinu se vracela oko po oku nazpátek, abych nestratila to nahození, a pak jsem to celý vypárala. No jo, tenhle měsíc musím říct, že mi jde líp šití než pletení. A takže jsem odjela bez narození nového nahození. Jakože po 3 hodinách jsem neměla nic. Tak to bylo trochu smutný, protože jsem se těšila na to první narozeninový nahození, no, v životě. No a zároveň bylo jasný, my jsme začínali v 5, že se vrátíme tak pozdě, že už žádný narozeninový nahození nebude. No, ale narozeniny jsou jenom v jeden den, že jo, v roce. No, takže prostě. Dobrý.
Tak jsme přijeli k bráchovi, my tam máme ještě, u bráchy máme záhonky, takže jsme oběhli jo, ale vlastně ještě říkala, ono nebylo moc teplo, že jo. Takže jsem si vzala lněný šaty, potom jsem si vzala legíny, vzala jsem si domácí ponožky, když jdeme jenom k bráchovi, budeme na zahradě. Ještě jsem si vzala svetr, od Stevena mám takovej ze zbytku, takovej, no někdo tomu říká zimbabský svetr, ale to nejsou pletaři. No a teď jako se oblíkáme a beru si boty a já na tu zahradu jezdím v kroksech. A Petra mi říká, prosím tě, vem si nějaký pořádný boty. A já říkám, já nemám žádný pořádný boty. Já nosím na ten pozemek, já nosím na tu zahradu kroksy, takže jasně, že si je beru. Jako jsou pohodlný, že jo. A tak jenom cesta autem, že jo, tam prostě to nasmradím se od toho grilování, takže. No, přijedeme tam nikde nikdo, oběhnu zahrádku a přijdeme ke dveřím a tam prostě na klice je provázek. Provázek byla příze. A Péťák tak jako říká, bys si to měla smotat. Takže jsem začala motat. Vedlo to ze zahrady pryč, vedlo to po příjezdové cestě pryč. Jak myslíš, že to daleko povede, to motání? To je to celý klubíčko. To je 420 metrů. No, já Je to ke škole. nejsem si jistý, jestli je to celý klubíčko. Můžou to být třeba i 3 klubíčka. Co myslíš? No, jako, Je to na svetr. je to na svetr, no, tak to je 1,5 km. No, je to možný. Až do Kostelce. Možná. Uvidíš, kam tě to klubíčko zavede. Vedlo to z té chatové oblasti pryč. A já vám tady ukážu video. Začalo pršet. Video, co Petr natočil, když se motala tu klubíčko. Tak Verunko, co myslíš? Vede to kam? Kam si myslíš, že to vede? Už to moc daleko nevede, protože vidím, jak je to velký klubíčko, takže to vede ke škole. A nemůžou to být třeba i 2 klubíčka? Ne, nemůžou. Proč by nemohli? Protože to by nedávalo smysl. No dávalo, tak jako teď to má být na svetr, jsem říkal. No, ale ty kecáš. No já nekecám. Protože to by bylo ještě dál. Já myslím, že to nekecám. Hele, opravdu je to něco s koněma, tak uvidíš. Já ti jako nebudu kecat. Ne. Já jsem nic netušila, takže jsem přišla na místo, nebo domotala jsem se na místo, kde přišel mě brácha přivítat, pak přišla švagrová s dětma a byli jsme na takovém prostranství, kde mi říkají, že nepřišli sami. A vyskočil druhý brácha s rodinou, kamarádka z dětství, druhá kamarádka z dětství a lidi z Pletánek a sestřenice a Petrovi rodiče, jak králíci z klobouku vyskakovali všichni. No ty vago. A teď já v těch lněných šatech na zahradu, že? V těch kroksech. No, nasmáli jsme se. Bylo to úplně neuvěřitelný. Neuvěřitelný překvapení, krásný to bylo. Úplně dojatá jsem byla. Bylo to fakt moc krásný a jako fakt jsem to nečekala. I když některé indicie zpětně byly takový jako trochu divný, že nemůžeme přijet k bráchovi nějakou cestou, ale že musíme přijet jinou cestou. Že je tam totiž kontajner. A jako Petr nikdy neřeší, že jedu v kroksech. No a podobně. No. Takže
celý petánky, který mě přáli ve čtvrtek, tak za mnou přijeli i v sobotu na narozeniny. Z pletánek, co jsem dostala. Ještě se mi... No, to až to uvidíte. Se mi složili. Na poklad. Je to ten kašmír na svetr. Je to lepší než zlatá cihla. Fakt. Fakt to bylo moc krásný. No. Já jsem už o těch narozeninách mluvila delší dobu. A tak nějak se mě furt ptali na pletánkách, jako co bych chtěla k narozeninám a tak. A já jsem říkala, no, že by se mi snad rodina mohla složit na ten kašmírový svetr k narozeninám, že... Takže tím je jasně řečený všem. Prej to už věděli od ledna. Já jsem si říkala, že se museli strašně chychtat. Jako už v tom lednu. Ale museli se chychtat, i když mi ve čtvrtek přáli. Že tím maskovali to, že v sobotu. No, fakt dojemný to bylo. A vlastně jsem dostala všechny dárky, kromě 2 čokolád. Dostala jsem v podstatě všechny dárky ohledně pletení. Buď vouchery, nebo tyhle klubíčka, nebo knížky o pletení, co jsem měla vysněný, akorát mi přišly drahý. A pak jsem dostala ještě jedno, ale jako všechny dárky, já podle mě nejsem náročná na dárky. Pak jsem dostala vějíř, o kterém jsem si dlouho snila, protože jak jsou ty vedra, ne ten rok, ale jiný roky jsou obvykle v létě vedra, takže jsem si představovala, jako, jak se v dopravních prostředcích jako ovívám tím horkem. Takže Petrův kamarád se vrátil z Číny, takže mi převezl čínský, takže to se úplně trefilo. A pak mi ještě kamarádka koupila, což se mi taky úplně trefilo, koupila mi knížku obličejový jógy, což přesně tu holku, a teď nevím, jak jsem, Marta, nevím, jak dál, taková jedna herečka to je, tu jsem si vysněla, že bych chtěla, no tak ji mám. No a pak ještě v práci mi dali vouchery k šárce, takže já mám velkou zodpovědnost. Nejenom za to. A tohle je teda mega, protože já mám takový jak je to jako drahý materiál. A já jsem si něco dohledala, ale pak tomu něco řeknu. Tak taková zodpovědnost. I jako, já myslím, že každý z pletánků musel koupit 1 klubíčko. 2 krabice. Že vlastně, jako já si to tak představuju, že každý to klubíčko reprezentuje toho jednoho člověka, s kterým se vídáme pravidelně a tak jako za ty leta jsme se pěkně zblížili a to. Tak je to takový i vzhledem k tomu, jaký to má, jako to, že opravdu přijeli na moje narozeniny, to je velký. Já jsem naposledy slavila narozeniny ve 30, jo, jakože velkou narozeninovou oslavu.
je to pro mě jako fakt velká událost a jako žiju z toho už druhý týden. No. A co jsem chtěla říct, že ta zodpovědnost jako k tomu materiálu a k těm jako to, že je to dárek, tak mě to trochu brzdí od nahození. Jako abych to nepokonila. Jako já ráda říkám, abych to nepopletla, ale já bych to potřeba plést. Je to zase barva, která se mi hodí jako v zimě k těm botům, co už jsem ukazovala tu fotku a ke spoustě oblečení se mi bude hodit. Ale mám trochu obavy to nahodit, i když je to kardigan, který už jsem pletla, no. Je to poklad. Je to pro mě velký. Tak děkuju moc. A těm, kdo neměli takový štěstí jako já, tak bych přála aspoň na tu sofinku. Šárka má v e-shopu nějaký naskladněla. A já nevím, jestli ten příběh začal tím, že jsem si to namyslela já, anebo že by je Šárka měla tak jako tak. Ale Šárka na e-shopu má nějaký Cardiffy. A na sofinku jsou potřeba dvě. A to každý musí mít sofinku. No a teďkon, co jsem si k tomu vynašla, jo. Proč je vlastně kašmír cenově na té vyšší hranici? Kašmír, že jo, vlnu, říkám to dobře? Jo. Vlnu máme z ovcí, kašmír máme z koz a kašmírská kozička žije v Mongolsku. A vlastně myslím, že se stříhá jednou ročně, nebo takhle, ona se právě nestříhá, ona se vyčesává, ovce se stříhá a z jedné kozy se jako hrubá srst vyčeše, říkám to dobře, 300 až 500 gramů, když to z kozy 2 až 6 kilo, ale z některých i 8. A vlastně tý čistého materiálu po zpracování z té jedné kozičky je 150 až 200 gramů a z ovce 1,5 až 3 kg. Takže vlastně tady je vidět ten poměr toho, že na svetr já potřebuju 4 až 6 koz a zároveň jedna ovce mi poskytne na, nevím, budeme počítat půl kila na svetr, takže z jedné ovce já mám 3 až 6 svetrů ročně. Takže ten poměr způsobuje tu cenu a taky ten poměr toho vlastně chování těch ovcí v Mongolsku a poměr ovcí a koz. Myslím, že, a teď nevím to číslo, kolik se pěstuje ovcí, ale myslím, že prostě koz je 1% z ovcí. A ještě ten poměr toho, kolik koz udělá svetr, načeše na svetr, nebo jak to říct, rozumíme si. Takže to dělá tu cenu. No. Tak a já ještě teda nakonec, už končíme. Dneska je to teda pekelně dlouhý a já vám to ještě zesumíruju. Napište mi, kdo chce
návod zdarma na tu šálu, tak napište mi do komentářů Brenda a svůj nick na Ravelli, abyste ji mohli dostat do pošty. Kdo se nezapojil a chce se zapojit na tu ponožku, tak se buď podívejte na to video, který vám dám nahoru do odkazu, a nebo, no to bude asi nejjednodušší, a nebo mi napište, nebo cokoliv, tak konec je posledního září. Tak, kdo pletete, tak když mě napíšete nebo dáte příspěvek na Instagramu, tak mě musíte dát zavináč a Verdelin, protože jinak já nevím, anebo mi poraďte, jak mám sledovat hashtagy. A mám pocit totiž, že hashtagy nejdou v poslední době sledovat. A nebo je to tím, že já co nejvíc věcí dělám na počítači a ne z telefonu. Tak možná, že na počítači to nejde, ale z telefonu to jde. Takže to je další věc. Pak je další věc, jsou ty skupiny na Ravelli, co dělám, když byste se chtěli setkávat s někým offline a neměli nikoho v okolí, tak mi napište. Já to budu zmiňovat v každém svém videu, že jsou, já jsem se mohla napsat ty skupiny. Tak to ještě rychle uděláme, já se tam snad rychle dokliknu. A jinak tu moji skupinu najdete přes můj profil na Ravelli. Jo. Takže a teď máme teda skupiny Banská Bystrica, Martin na Slovensku, Skalica na Slovensku, Klatovy, Hostivice, Nové Město na Moravě, Nitra a Havířov. Takže holky z těch okolí hledají nějakou kamarádku a teď nevím, v Banský už ji dokonce našli. Myslím, že mají skupinu na Facebooku, abyste se dozvěděli, kde, co a jak, ale to se dozvíte v těch detailech přes můj profil. Takže to a pak Toucův dvůr, datum, uvidíte tady, uvidíte tam mě, uvidíte tam moje věci, uvidíte tam i předínka mých kamarádek. Budeme rádi, když přijdete a podpoříte nás nejenom hezkým slovem a třeba nákupem. To vidíte sami. Jsou tam opravdu krásné věci. A je to vhodný i pro děti. Tenhle rok ještě se nerozeběhla diskuze o tom, čím vás jako prodejci budeme chtít překvapit. Minulý rok se tam stříhala ovce naživo, v sobotu i v neděli. I se, myslím, z toho, a nevím, jestli přímo z té vlny se předlo a tkalo, a nebo z nějaký, protože ono je furt lepší si to vyprat. To úplně přesně nevím, ale prodejců je jenom omezeně, protože je to omezená kapacita, co se do Toucova dvora vejde. A je to krásná podzimní akce. Takže, a myslím, že je každý rok lepší a lepší. Tak se přijďte podívat, naplánujte si cestu do Prahy, jenom na otočku a příště nashledanou. Hezký pletení. Pa.